Roman Vybavý přehrál v prvním kole Challenger v Trnavě, Dominika Šprocha, vedou se těch 6-3, 6-1. Romane, jak zhodnotit ten zápas? To zápas, jako počíšel jsem tam jako favorit, tak jsem se snažil hned ze začátku breaknout a víc, aby ho zlomil, protože ze začátku hrál docela dobře, pak jsem ho breaknul a od té doby to bylo úplně pod kontrolou, no, 6-3, 6-1. Vlastně byl úplně bez šance, no, soupeř. Překvapil vás třeba ten začátek, super, poměrně dobře returnoval, jste se tam docela tahle o ty breaky. Překvapil určitě, no, protože jsem počítal, že takhle dobře hrál, začal, vlastně mi tam dal hnedka první gem x winru, druhý gem taky, ale naštěstí ho pak breaknul na 3-1 a on úplně odešel a začal hrát asi tak, jak hraje. V tom první setu se ved 5-1 podával se, nedopadlo to, čím to bylo, ztráta koncentrace nebo? No, ztráta koncentrace 100%, jsem myslel, že už je hotovo a nějak to tam on dal, já jsem to zkazil, nevím, jak to přesně bylo, ale pak zase to 5-3 jsem se koncentroval na ten game a udělal jsem v pohodě na 6-3 a pak jsem zase měl 5-0 a bylo to úplně bez problému. Marek Michalička v dalším kole, co od něj očekat, už jste spolu hrál asi 5krát? Hráli jsme spolu hodněkrát, máme to bych řekl vyrovnaný, nevím, jestli jdu já 3-2 nebo on 3-2 na zápasy, ale no nevím, no, bylo to vyrovnaný, určitě do zápasu nepůjdu jako favorit. Ale tak hraju docela dobře, cítím se dobře, tak ho zkusím potrápit, no. Jsem docela rád, že dneska nehrajete ani debla, že si můžete odpočinout taky trošku. Jo, určitě, protože vlastně hraju čtvrtý den, čtvrtý zápas, včera jsem byl docela unavený po té kvalifikaci. Naštěstí ten los té hlavní soutěže byl dobrý, že to bylo ve odpočinkovém tempu, takže zítra snad budeme hrát jenom 4 a trošku si odpočinu, no, protože nejsem zvyklý na tolik zápasů v tolika dnech.